A ještě jednou omlouvám paní náměstkyni Květu Vinklátovou. My jsme na radě kraje včera rozhodli o penězích, které jsou nutné k tomu, abychom zahájili soutěžní dialog neboli architektonickou soutěž na vytvoření projektové dokumentace na údolí Divočiny, což je vlastně ten záměr, který byl spouštěcím mechanismem pro jednání mezi Libereckým krajem a statutárním městem Liberec, neboli další rozvoj Liberecké zoologické zahrady. Já k tomu krátký komentář. Myslím, že ta dohoda mezi městem a krajem o převzetí zoologické zahrady byla dobrá dohoda, především proto, že umožní nutný rozvoj jednoho z nejvíc navštěvovaných turistických cílů v Libereckém kraji. To byl i ten důvod, proč jsme zoologickou a botanickou zahradu od Liberce převzali, a i díky té dohodě teď vlastně každoročně generuje krajský a městský rozpočet 50 milionů korun jako nějaký základní rozpočet na všechny nutné úpravy, nejenom na rozšíření zoologické zahrady do údolí Divočiny, ale taky rekonstrukce ostatních pavilonů, které to potřebovaly. Myslím, že kdo tam chodí dlouhodobě, tak ví, že bez těch investičních peněz by ta zoologická zahrada nejspíš přestala být tím turistickým cílem. A tady jenom krátké vyjádření všem, kteří do nás opakují taková ta slova, jak Liberec přišel o své rodinné stříbro, tak myslím, že když oni měli politickou zodpovědnost za vedení města, tak to rodinné stříbro nějak příliš naleštili tedy, a některé části rodinného stříbra jsou poměrně zašlé, tak my se teď snažíme a v tom seznamu, který vám představí pan ředitel David Nejedlo, uvidíte všechny možné drobné akce, které se tam teď budou soutěžit a potom realizovat, které by měly pro návštěvníky a samozřejmě i pro zvířata, které jsou v zoologické zahradě, významně vylepšit tu situaci, která tam je. Děkuji a požádám tedy. Takže dobrý den i ode mě. Děkuji panu hejtmanovi za uvedení. Já bych navázal tím, že my jsme samozřejmě rádi, že toto vlastně byl poslední krok k tomu, abychom mohli začít soutěžit dodavatele v rámci soutěžního dialogu vlastně plánu pro rozvoj té nové části zoologické zahrady. Takže v tuhle chvíli my vypíšeme veřejnou soutěž, která už je dlouho avizovaná, děláme ji ve spolupráci s Českou komorou architektů, která už to inzeruje na svých webových stránkách. Získal vlastně tato soutěž, to bylo z posledních kroků, předtím, než jsme to dali do Rady kraje, že jsme získali certifikaci České komory architektů o regulérnosti soutěže. To všechno jsme dělali proto, aby byla opravdu velká motivace architektonických studií, aby se nám do toho přihlásili. Teď budeme několik měsíců vlastně v rámci toho soutěžního dialogu postupně zužovat počet těch návrhů, které nám budou představeny, tak aby v druhé polovině roku jsme tu soutěž mohli uzavřít ji vítězným generelem nebo vítězným plánem pro rozvoj zoologické zahrady, a zároveň ten vítěz, to už je v tom zadání, bude vědět, že získá kontrakt na kompletní projektovou dokumentaci pro první etapu toho projektu. Ta první etapa logicky obsahuje věci, které nejsou hned tak návštěvnicky atraktivní, ale pro budování nové části zoologické zahrady jsou důležité. Začal by to oplocením sítí cest, položení veškerých sítí, ať už to bude elektřina, voda, veškeré rozvody. A aby to bylo zajímavé a zároveň ta první etapa přinesla už něco návštěvníkům, tak to obsahuje kompletní projektovou dokumentaci pro první expoziční celek, což bude Tygr usurijský. To je věc, na kterou my jsme ji připravovali skoro rok, protože kdo nikdy takovýhle soutěžní dialog nepřipravoval, tak ani já jsem ještě před rokem a půl nevěřil, kolik to bude práce. Hlavně bylo důležité, že do toho mluvila velká spousta odborníků, ať už to byla komora architektů, ať už to byli architekti, které jsme si přizvali pro přípravu toho materiálu, tak i architekti krajský a městští. To znamená, každé kolečko znamenalo nové připomínky a nové kolečko, které bylo nutné. Nemůžeme ale myslet jenom na rozvoj a opomíjet ten stávající areál, protože většina těch pavilonů a expozic ve spodní části, která je v podstatě nejnovější, tak byla buď vybudována nebo zrekonstruována na konci 90. let a na začátku milénia, to znamená, už vlastně slouží víc než 20 let. A vzhledem k tomu, že ve všech těch pavilonech žijí zvířata s krmením, s defekací, používá se tam voda, tak ty objekty dostávají velmi zabrat, nehledě za to, že ty technologie po těch letech už se přežívají.
Takže jsme rádi, že jsme zároveň od kraje získali prostředky. Když to jdu tady od konce, tak máme už třetí etapu postupné rekonstrukce pavilonu Tropů, který rekonstruujeme postupně. Máme zrekonstruované expozice v horní části. Chystáme z peněz, které nám schválilo město z příspěvku, chystáme rekonstrukci expozice ve spodní části zoologické zahrady a z tohohle posledně schváleného příspěvku budeme rekonstruovat topný systém, který v případě pavilonu Tropů není jenom topný systém, ale má zajistit teplo, ale vlhkost, protože je to tropický pavilon a ta technologie postupně jak stárne, tak už tam moc tropy nemáme, je to spíš tak jako subaridní, což nesvědčí úplně rostlinám ani těm zvířatům, která tam máme. Takže systém zavlažování, který teď budujeme, budeme kombinovat s novým systémem vytápění. Další z těch příspěvků je nazvaný expozice krokodýlovců. To bude velká terarijní expozice, která bude v pavilonu Zoo Expo v té návštěvnické části. My jsme tam v loňském roce otevřeli expozici paludárií s žabkami, což nám udělalo velkou radost, ale ještě větší radost to udělalo návštěvníkům, protože skoro vždycky jdu po zahradě a jeden, kdy návštěvníci v zahradě jsou, tak mě vždycky zaráží ta dlouhá fronta, která se tam tvoří a postupně tam lidi hledají ty žabky. My chceme jít i touhle cestou budování expozic pro menší zvířata, protože jednak tím úlohou zoologických zahrad je ochrana biodiverzity a ochrana biodiverzity nejsou jenom velká zvířata, tak i ta biodiverzita v zoologické zahradě by měla nabízet návštěvníkům, ale hlavně těm zvířatům, protože mnoho těch malých drobných živočichů jsou na pokraji vyhubení, tak chceme jim to zázemí dávat. Je to velká výzva chovatelská, protože někdy je složitější rozmnožit žabku než třeba levharta. Takže je to i výzva chovatelská. Čili z této dotace teď schválené, my uděláme v té části uvnitř toho prostoru, uděláme paludárium, kde bude krokodýlovec a zároveň budeme budovat naproti žabkám podobnou sestavu terárií, kde budeme mít gekony, což jsou taky velmi zajímavý živočichové. Další z těch schválených projektů je projektová dokumentace na expozici mravenečníků. My budeme mít do poletí tohoto roku připravenou projektovou dokumentaci kompletní na rekonstrukci pavilonu žiraf a výběhu žiraf, o tom jsme mluvili. No a je to jako na mnoha místech v zoologické zahradě. Když kousek opravíme, tak o to víc nám ukáže to vedle, jak je to už starý a vlastně už jako pomalu ztrácející funkčnost. Nemůžeme všechno opravit naraz, ale měli bychom jako neustat a postupně ten cyklus, co je ideová příprava, projektová dokumentace a postupná realizace. Takže jsme rádi, že můžeme navázat a připravíme projektovou dokumentaci na rekonstrukci nejen toho, té ubikace, ale i výběhu pro mravenečníky. A součást toho by měla být, že vlastně už myšlenkově to propojujeme s tou expozicí žiraf, kde návštěvníci trošku změní průchodnost tou zahradou a od žiraf kolem výběhu sejdou k expozici nebo k ubikaci mravenečníků, která nabídne pohled i v zimě, protože teďko v zimě jsou mravenečníci bez pohledu návštěvníků v zázemí, takže do budoucna to umožní vlastně pozorovat tato zvířata po celý rok. Tak, my jsme rádi, že se nám i daří, samozřejmě myslíme v tuhle chvíli hlavně na zoologickou zahradu a drtivá většina těch našeho úsilí a těch investičních peněz nebo peněz na větší opravy, tak jde do zoologické zahrady, ale jsme organizace, která má 4 instituce a o všechny musíme nějakým způsobem pečovat. Takže jedním z těch schválených projektů je rekonstrukce výběhu pro psy, kde my připravujeme projektovou dokumentaci a v letošním roce bychom ty venkovní výběhy, které pro návštěvníky útulku jsou vlastně jako za útulkem a které pomáhají tomu, aby ta zvířata, která tam chováme, tak byla co nejvíc venku, když je hezky. Samozřejmě psy chodí každý den, dvakrát denně na procházky, ať už je zaměstnankyněmi útulku, tak většinou z veřejností, která je hodně navštěvuje, ale i přesto ty expozice jsou během celého dne jsou obsazeny psy, kteří tam střídají a protože už jsou v havarijním stavu, tak je kompletně zrekonstruujeme. A poslední z projektů, který tady je pódium v dětském koutku, což je poměrně malý projektík, ale pro nás bude velký význam, protože v takovém rohu dětského koutku vznikne malé pódium,
před kterými umístíme stan a zhruba 100-150 míst na sezení. A čili přes den to tomu dětskému koutku nějak neublíží, protože dětský útek je velký a není to na úkor herních prvků. A po zavírací době my tam pojedeme takovou klubovou scénu, protože po dobu rekonstrukce lidových sadů využijeme od dubna podle počasí do října, do listopadu, a ty akce klubové, které jeli v experimentálním studiu nebo na zahradě lidových sadů, přesuneme do dětského koutku. Takže ten areál bude jak zaměstnanci, jak návštěvníky využit celý den, ale jak znova říkám, nějakým způsobem to neovlivní provoz dětského koutku. To pódium, počítáme, tam zůstane i po otevření lidových sadů a stane se takovým zázemím pro nějaká dětská představení, kterými obohatíme dětský koutek, a zároveň to bude zázemí pro čím dál častěji využívanou službu, a to je to, že děti si pozvou kamarády a slaví třeba narozeniny v dětském koutku, a to zázemí tam proto nebylo, to pódium s tím stanem to umožní.